Dneska vypadám jak Stanislav Hložek. Od Peti Kotvalda. No, dáme na papata, no, hned to bude. Zdravím. Koho zdravím, jestli se můžu zeptat? Asi někoho, koho nemám v přátelích, protože mi nikdo nepíše. To skákajte, rýchlo, bystro. Říkám, že dneska vypadám jak ten Stanislav Hložek. Nebo Kotvald, nebo jak se jmenuje. Čau, Soní. Ahoj, Soníčko. No, to, že já teda začnu. Nebo ještě, že bychom počkali chvíli. Si zamíchám kafíčko. Dneska mě málem lidí klepla Pepka, jo? Hned vám řeknu proč. No, tak. Tak já začínám, jo? No. Tak dneska, když jsem šla z roboty, tak jdu kolem bezdomovca, který měl zlomenou ruku. Seděl tam a měl před sebou píšťalu. A stáli před ním tři takový malý, já se pokusím být dneska nevulgární, jo. Tři takový, no, kluci od 15 do 17 let a kopali do bezdomovca a říkali, dělej, zahraj něco, jestli chceš nějaký peníze, musíš jako to vydělat a to. No takže jak jsem to slyšela, tak jsem jim řekla, pánové, jako se zpamatujte a měla jsem tam k ním takovou menší řeč, no a jeden z nich mi řekl, jste naočkovaná a já říkám, a vypadám jak píča a on říká, no to ne, ale já se vás chci zeptat, jestli jste naočkovaná, říkám, nejsem, a on říká, tak běžte ode mě dál, protože mě ohrožujete, hej, toto jak řekl. Málem mě dneska chytli policajti, i když policajti jsem chtěla volat já na toho klučinu, byl to takovej drzej, rozmazlený bílej fracek, Čech teda, to jsou ty, jak jsou ty z bohatlický rodiny, tak oni nemají děti, oni mají takový výmrtky, jo, nepovedený, rozmazlený. A takže on, jak mi tady tohle řekl, tak jsem mu jednu mančila přes čuňu, ale pořádně, a to přísám při památce mé maminky, že mě pálila celá ruka, když jsem myslela, že ta hlava mu uletěla. Jo, nebyl jakože žádnej suchar, protože já bych do suchara nikdy nebouchla. Dostal jí takovou, až se otočil a on říká, vy jste mě teď ohrozila, protože nejste očkovaná a tak dále a tak dále. No, tak můžu vám říct, při památky mé maminky, že vám nelžu, jsem ho dneska naháněla, normálně jsem běžela i s taškou. Utíkali jsme od, to bylo z České, jsme utíkali, on teda přede mnou utíkal, jo. A tak jsem ho naháněla až někam na náměstí Svobody, kolem dokola, celý jsem to oběhla. Takže chci vám říct, že jsem hodně zoufala z téhle mládeže, a myslím si, že už to nepůjde spravit, jo, protože tady tyhle výmrtci, který jsou zvyklí, že mají rodiče s drahýma autama a že mají prostě značkový hadry, to jsou nejhorší parchanti toto. A pamatujte a dejte na má slova, až nám bude 60, 70, no, já myslím, že toho se už ani nedožijeme. Dnešní mládež, dneska jsem viděla borca, který měl na sobě červenou halenku a zvonový kalhoty, byl namalovaný a byl to kluk. Takže jsem mu vynadala, že to je hulič pér a podobně. Lidi, dneska je úplně všechno zvrácený. Byla jsem, dneska byl úplně strašně plodný den, byla jsem v Army Shopu. Jsem domluvená s pánem, že to budu točit živě, protože vám potřebuju ženský ukázat,
jak vypadají paralyzéry a jak vypadají pepřáky a podobně, abyste si to nakoupili. Já vám to rozkazuju, a že to budete mít každá v kabelce. Protože nejenom, že nás ohrožují tady někteří ožralí Ukrajinci, ale ona, ta dnešní mládež česká, to je špatný. To je hodně špatný. A my už s tím nic neuděláme. Uvědomujete si to? No, jinak, co vám mám říct? Brno? Dneska jsem neslyšela absolutně nikoho mluvit česky. Nikoho. Jenom možná v Bile, když jsem si šla nakoupit čtvrtku melounu za 120 korun. Já vám teďka něco povím, jo, lidi. Už teď můžete závidět, nebo můžeme závidět mrtvým. Tím vás nechci schazovat dolů, abyste měli deprese a podobně. Hol, to je taková realita, je na vás, abyste si to laskavě začali uvědomovat. A ještě jednu věc vám řeknu. Pokud nevylezeme do ulic, a nebudu čekat na Tomáška Čermáka až do 8. Sice jsem mu vděčná, sice to je borec, protože je to podnikavý kluk. I Patrik Tušl a je mu jim podobní, ale poslouchejte, ještě drak. Ale chci vám říct jednu věc. Na co čekáte? Na co čekáte? Vy čekáte na to, až někdo přijde s nápadem, že půjdeme do ulic? To se teda načekáte. My do těch ulic musíme už vyjít. A to co nejdřív. A každý, kdo tvrdí, že tomu tak není, že to není pravda, lidi, my jestli nevyjdeme do ulic už teď, tak jsme totálně v hajzlu. Všichni, co tu žijem. Uvědomujete si to? Já se podívám. Jo, tady už mi píšete. Já jsem se... Zdravím aj Honzíka Kubiše. No, dám si teda komentáře. A Honzo, tobě jsem nechávala dneska hlasovku a i tvé tetě. A asi bych to nejspíš řešila, protože abych, jako tady se jedná o nás dospělí, ale aby někdo dehonestoval tebe, protože seš nezletilej. A myslím si, že už to Jirka Cartman Gubis, už to začíná kurva hatit. A začíná to hodně přehánět. Já nevím, jestli to víte, jak dehonestuje teďka nezletilýho, a to zmiňuji znovu, nezletilýho kluka, jo. Dneska už má každý capart, tady FB, Facebook, jo. To je to nejmenší, a pokud nikoho nedehonestuješ a nikoho neurážíš, nikomu nevyhrožuješ, tak je to v pohodě. Ale tenhle člověk už se obul do tolika lidí, a to je taky jakoby nějaká urážka nad ctí a podobně. Ale Honzo, ty seš nezletilej a být tebou, tak to jistě s tvojí maminkou a s tvojí tetou určitě řeším. Nevím, na co čekáš. Jako ono, čeho je moc, toho je příliš, lidi. A nepočítejte s tím, že já už teďka budu míru milovná. Jo, já jsem... Jak ta sopka. Já už mám před výbuchem, lidi. A já se divím, že jsem dneska ještě neřekla ani sprostý slovo. Moc se tomu divím. A to si myslím, že je asi nějaká známka toho, že něco přijde. Protože zkrátka jsem jak sopka před výbuchem. Už toho je hodně. Takže lidi, nečekejte, až vás někdo... Oni mě začali blokovat. Takže... Nevím. Honzík je náš hrdina a skvělý kluk. Ti, co si ho berou do úst, jsou ubožáci. Jenže, Janíčko, Adelaido, moje krásná, Vílo a Málko, tohle z to už hraničí s kyberšikanou.
Na to si myslím, že už je taky nějaký ten paragraf. Protože dehonestovat malýho kluka, i když ne malýho, ale nezletilýho, já nevím, Gubiši, už to začínáš opravdu jako dovádět do krajních mezí. A jednou to praskne. Jednou ten ty pěchuješ ten pytel a ten pytel těch sraček ti brzo praskne nad hlavou. Přestaň už se obouvat do kohokoliv z nás. Starej se o svý. Jo. No, já radši pomlčím zatím, ale mám už tě taky plný zuby. No, nechápu druhou stranu, převážně jsou dospěláci. A tohle je dítě, měli by si to uvědomit. No, to by měli. A pokud to, Honzo, nebudeš řešit, tak mi už nepiš a nevolej. Mám toho plný zuby, aby tě někdo dehonestoval a ty, aby si to nechal líbit. Nikola Kratochvíl, alias, víme kdo, v pohodě, nevšímej si ho. Myslím si, že to nepůjde. No a ještě bych se chtěla, ještě bych chtěla poděkovat dvou hejtriním, který mě psali. Můžu říct, že jsou to hejtrině od kočičáků a těch je tam teda spoustu, ale určitě neřeknu jméno, určitě neřeknu nic, čím bych je mohla nějak kompromitovat. Jo, ale dneska mě jedna hejtrině napsala, dobrý den, Simi, musím vám napsat, že jste si dala do živáku zpěvačku v domnění, že to je ruská, ona je to Ukrajinka. Takže já jsem si vysypala před něj popel na hlavu, řekla jsem si, jaká jsem blbka, jo, takže takhle. Jinak dneska jdu po cestě z práce a potkají mě tři Romky a já je zdravím, protože jestli na mě holky koukají, oni byli až z Broumova, někde 5 hodin od Brna, jo, jeli autem a ptali se mě, oni jak mě viděli, tak oni, jo, ahoj, a dobrý den, a my bychom se potřebovali najíst, tak jsme pokecali a to. A shodli jsme se na jednom, že my se neumíme domluvit. My se neumíme spojit. Lidi, já vám to znovu říkám. Teď už je to finále. A já, vy víte, že já se omluvím málo komu. Že já jsem na to docela průďas a tvrdohlavec. Abych já se někomu omlouvala. A v minulém živáku jsem se zkrátka omluvila všem těm, který jsem se jakýmkoliv způsobem dotkla, jo, a myslím tím i třeba Vlastu Mádla, jo, jde o to, že v zápalu emocí se zkrátka někdy neudržíte a prostě prsknete to a je to veřejný a je to konec. A pozdě bych a honit, jak se říká. Takže, a nejde jenom o Vlastu, jo, ten má taky dobrý video, viděli jste to? Já nevím, před 3 dny vysílal a to je pro mě jedno z nejpodstatnějších videí, co jsem kdy viděla. Takže asi takhle, no, jsem na nervy a závidím mrtvým, závidím. A jsem ráda, že se toho nedožila moje máma, moje mamněnka a moje babička. Když vidím ty komentáře hejtrů, v té skupině komentujeme videa Jany Peterkové a tak. Je mi z toho, dřív jsem z toho byla vážně nasraná. Dneska už mě z toho bolí srdce. U nás jeden dělá to, druhý ono, ale dohromady z toho nebude nic správně. A já si myslím, že my tak aj dopadneme. Víte, co je nejhorší? Že bylo snadný
je natahat všechny sem. Ale jak je dostat zpátky, lidi? To je věc nemožná. Za chvilku vidíte, že z České republiky bude Česká Ukrajina. I když to už je vlastně. Nechci vás házet dolů, ale nebudu vás držet kurva při... O, pardon. Nebudu vás držet při falešných nadějích, nejsem taková pizda. Abych vám mazala tady mét kolem huby. Zdravím Janičku Semanovou Křešťákovou. Tak jedna z hrdinek. Akčních hrdinek. Lidi, musíme být aktivní. Kolikrát vám to máme furt vykládat. Takže pokud někdo přijde s nápadem, udělejte pochody. Dělejte. Není to takovej problém. Já jsem teda ještě nepořádala demonstraci, nebo respektive nebyla jsem jí nahlašovat, nevím, to bych se musela na to informovat, ale já myslím, že to je to nejmenší. Lidi, když se domluvíte v 10 lidech, uděláte letáky tak, jak vám to doporučuje a dává vám inspiraci, jak se říká, jak se jmenuje na Facebooku Drak Drak, je to můj kamarád, je to obrovský bojovník, a už se nejspíš na to nemůže dívat. Proto je teďka takovej akční. Vždycky jezdil na demošky. Lidi, co vám mám víc poradit? Žrádlo je drahý. Když se podíváte, já jdu z práce. Jdu na náměstí Svobody. A říkám si, ty vole, Češi v práci a Ukrajinci. Ti, co pracujou, tak jsou v práci. A po práci si můžou jít na zahrádku a zrelaxovat. To je snad jasná věc, protože jsou to taky lidi. Ale ti, co prchli, ti bohatí, tak Češi v práci a Ukrajinci na zahrádkách. Jsem zoufalá, nechci to na vás dávat. Chci poprosit ty policajty a je mi úplně uprdele, jestli se mě kluci budete vysmívat. Já vám něco řeknu, vy policajti. Vy jste docela hodně dost mladí, abyste si dovolovali se nám vysmívat do ksichtu. Uvědomte si, chlapečci, vy jste proti nám malí chlapečci. Uvědomte si, že byste mohli být naše děcka. Že máte maminky a táty v našem věku. Proč už se k nám nepřidáte? My jsme ten nejtupější národ. Víte, v 90. jsem řekla, svlečou uniformy a vrátí se a je to tady, takhle to vidím já. Nebudou s náma. A jestli mám odejít, nebo odejít tady z toho světa, protože tohle z toho už není svět, na který jsme byli zvyklí, který nám jakž takž vyhovoval, se kterým jsme byli zžití. Víte, nejvíc mě trápí to, že... Myslíte si, že bych řekla, že uděláme defenestraci tady veřejně? Nejsem tak tupá. Ale... Slovo defenestrace a blok. Jde o to, že možná je chyba v tom, že vás zveme, jde tady o ten počet toho národa, těch lidí. Možná kdyby se místo na demonstraci vyzvalo lidi na defenestraci, to nikoho nenapadlo, tak je nás třeba 100 násob víc. Protože ty lidi už toho mají opravdu plný brejle. Odpočinout si to nejde, Lubomíre, to prostě nejde. Máš zprávu a nevydírej, to je trestné. Jde o to, aby jsi nenechal prostě dospělým chlapem, který už... Já nevím... který už prostě
se obouval tady do Sanyho a byl drzej prostě, víte co, to je takový 35-letý kluk nebo 33-letý a on se tady obouvá do Sanyho, do mě, nebo já nevím, jste sračky, protože nikdo z vás, vy jste všichni sračky, nikdo z vás, koho tady tenhle člověk, anebo tady tihle lidi prostě z těch hejtrů, koho urazili, tak jsem si nevšimla, že byste někdo šel podat trestní oznámení a podobně. Nechápu to. Nic, no, jdu dát najest tomu kocourkovi a my musíme do ulic. My musíme do ulic. Takže pojďte všichni. Omluvila jsem se, koho jsem urazila, koho jsem se, vy víte, že jsem emočně vypjatá, totálně vypjatá. A zkrátka už se to ve mně nastřádalo natolik, že už jsem opravdu zralá na tu defenestraci. I kdybych měla zemřít, i kdybych měla tam vypustit duši, že by mě zastřelili, že by mě zatkli a zabili mě v kriminále, nechali mě zmlátit, zabít, cokoliv. Musíte v sobě najít to odhodlání lidi. Pokud jste opravdově nasraný a sere vás to, tady tenhle chaos, který tady je na dennodenním pořádku, musíte mezi sebou komunikovat. Ale co vám budu říkat? Však to je, jak když hrách na zeď házím, furt dokola. Už si připadám fakt jak pičinka, že vám to furt musí člověk opakovat. Kolik tady se našlo lidí za celý 3 roky, který byli schopní svolat lidi na demonstraci. No kolik? Kolik? Černohorskej, Tarabová, Čermák, Jurnečka. Já nevím, kdo ještě. Manifest, David Tesař. 10 lidí, když to přeženu. 10 lidí za 3 roky. Že já vůbec plýtvám slovama. Dnes sněmovna tleskala ve stoje. To určitě tomu ukrajinskému kokainistovi. A ještě nevím, byla jsem minulý týden, minulý týden snad ve čtvrtek na náměstí Svobody, kde stála baba, že kandiduje na prezidentku a šla kolem ní mladá mama, a poslouchejte, šla kolem ní mladá mamina s dvouma dětskama a třetí měla na kočárku a přijde k tomu stánku a ona jí říká, a poslouchejte dobře, a ona říká té ženské, dobrý den, prosím vás, nemohla byste mě dát 3 balónky. A víte, co jí řekla ta píča? Ano, když mě dáte občanský, já jsem byla vedle toho, když mi dáte občanský průkaz a podepíšete mi tuhle petici, tak vám je dám. Takže takhle probíhají kandidátky lidi. Kdyby to tak šlo, kdybych tak věděla, že se vás sejde kurva 20 tisíc lidí, tak to prostě převálcujem už. Ale s 1000. To se radši pověsím doma na hajzlu. Čekala jsem odezvu od Romů, kde nic tu nic. Je mně smutno, je mně vevnitř, moje duševno je, takže chce to plánovat, komunikovat, vymyslet, ne vymýšlet, ale honem rychle vymyslet. A musí to být akce za akcí lidí.
teď, kdyby jsme každý měli se poskládat po stovce, jestli budou teďka demonstrace na několik dnů, poslouchejte mě dobře, lidi. Představovala bych si demonstraci třeba na 3, na 4 dny. Ale nebudu kvůli tomu dělat transparenták, ale jak zavelím, tak budete prostě, budeme muset. A i ti, co nepřijedou, tak vás, od vás budu prostě požadovat, nebo vás požádám, abyste každý poslal aspoň blbou stovku, aby se mohlo nakoupit, já nevím, žádný chlást, nic takového, ale aby se mohla uvařit do těch rendlíků velkých, jak nám v obědě, po obědy vozili do školy, já nevím, jak se tomu řekne, aby se mohl udělat čaj nebo nějaká káva, aby byly zajištěny záchody. Lidi, pojďte vymyslet něco opravdu velkého, protože pak už budeme jenom maličky. A chce to táhnout teďka v kuse, slyšíte? Tak jo, lidi. Já, jak jsem 3 roky neměla antidepky, tak si dneska musím dát. Abych naháněla 17-letýho zmrda, který mi řekl to, co mi řekl. To bylo štěstí, že jsem ho nechytla. Sice dostal jednu, ale zachránil se, protože opravdu jsem ječela jsem na celý Brno lidi. To si nedokážete představit. Tak hluboce se mě to dotklo. A ještě poslední věc. Ti, kteří jste se naočkovali lidi 2 dávkama, moc vás prosím, my máme naše náruč do kořán. My nechceme, abyste dopadli, jak si myslíme, že byste mohli dopadnout. Nechoďte už na třetí. Pojďte s náma. My se potřebujeme teďka opravdu navzájem. Stačí nás oslovit, stačí s náma komunikovat. Romové, už není na co čekat. Tak jo, lidi, na mě už jde zase vár. My už taky nemůžem. Pojďte nám pomoct všichni.